naší kamery máme Davida Štrombacha, jednoho z hráčů, který odehrál úplně celé utkání, to znamená celých 90 minut prodloužení a pak samozřejmě sledoval i penalty. Davide, jak jsi viděl ten dnešní zápas? Tak já si myslím, že to nebylo špatný, že jsme se dohali v šancích. Dali jsme jenom šanci a dostali jsme, vydali jsme si vlastní gól. Ze začátku v té první části hrálo víc vás mladších, kteří třeba nehrajete v základní sestavě fotbalové národní ligy. Tam jste domácí až tolik nepřehrávali. Možná spíš až po tom vystřídání, tam se změnilo něco. Je větší sebevědomí, když přijdou tady ty hráči, kteří hrávají, to zkušenější. A když první poločas, tak jsem si myslel, že byl špatný, ale je to lepší. V prodloužení už to chvílemi vypadalo, že obě mužstva tak tahají nohy. Měli jste více sil, nebo to bylo tak zhruba na stejno? Já si myslím, že zhruba na stejno. Třeba už jsem chytal křeček 80, akorát už jsme měli střídání, že jsem to tam musel nějak zvládnout. Ty jsi těch centrů dával celou řadu do vápna, ale moc jich svoje umístění nenašlo. Chyběli tam hráči? No, chyběli hráči a jít nepár byl nepřesný, ale doufám, že to bude lepší. No. Uvidíme, teď jsme hráli takovýhle sestavy, které jsme ještě nehráli, takže se zvykli, ale uvidíme příští zápas. Teď vás čekají v pátek Vítkovice, ty dneska taky hráli pohár, ale byli vyřazeny po 90 minutách, to znamená možná nějaké síly ušetřili, ale vám nějaké ty síly dodá určitě ten postup do druhého kola, nebo do dalšího kola. Jo, je škoda, že jsme to nezvládli v základní hrací době, no, není nás moc, musel tam hrát Jagurek a Tajti, takže vytěšní síly navíc, no, tak to uvidíme v pátek. Ještě uvidíme, jak to bude vypadat i s Rostou Šamánkem, který tam to taky měl. To velký to, takže je nás málo, takže doufám, že to bude dobře. Pojedete zase do Ostravy, ale předpokládám, že v sázkové kanceláře vás vysoce favorizují, takže by jsme mohli vyhrát. Já si myslím, že určitě jo, ale uvidíme, necháme to na pátek.